Dobrý. Jo? No, aby jsme to já jenom na kameru. Nebojme se jít. No, nebojme se jít. Pomalu, pomalu, přemýšlej! Dobře! Ondio, hlídej si ho, Ondi. Ondio! Pošli tu šestku. Teď ti pojď dolů. Ondi, běž za ně, Ondro. Fauli. Fidu. Přemýšlej. Hoši, zodpovědně, Ondi, zodpovědně, Ondro! Výborně, Fanti! Dobře. Udělej si je dva, normálně, přetlače. Pojď ještě! To už jste byli hodně drsní, teda. Ne, toto ne, já vím, toto ne. Ondro, přijďte se! Ondro! Jeden, Jonas. Jo! To ti nevadí, ale bych se hrát na její straně. Dobře. Ondi, zavřené furt. Ondro, zavřené to musí být. Jeden. Počkej si! Pojď. Ne, to by byla neskutečná akce toto. Ondi, zavři to! Čas neubíhá vůbec, kurňa. Podrž si ho v routovi.
Dobře! Jo, jo, pojďte! Výborně, Míši. Dobře, hoši, máte, máte! Výborně, přetlažo, přetlažo. Jo! Ještě! Jo, to bude. No, dobrý. Vole, to jsou dva. Dobře! Pojďte doplnit! Jo! Dobře! Dobře, Dani, všichni dobře, výborně! Super! No, musím jít na vesnici, ale má vesnice. Ty hopy, si to chce. Už je teprve půlka zápasu, pojďme, pojďme! Počkej, počkej! Thank you.
Oni dva. Dvě stejné chyby. Lidu! Super! Ondi! Brno region Grosse a Novosedlí minimum. Novosedlí minimum 20 dobre. Super. Grafie minimum to. Ja, ale turnaj, tréning. Mikulsburg katastrofa.